Dobrý den, zdravím všechny příznivce a fanoušky ekonomické olympiády, která v letošním roce vstupuje do svého 5. výročí a stejně tak já mám milou povinnost po 5. vyhlásit soutěž o cenu České národní banky. Nejen v době nejistot a rizik, ve které dneska žijeme, má stabilita svoji hodnotu. I proto jsme se rozhodli, že podmínky soutěže zůstanou stabilní a stejné, jako byly v předchozích letech. Soutěže se můžou zúčastnit všichni ti, kteří postoupili ze školních kol do krajských kol. A já bych chtěl využít této příležitosti, abych poděkoval jak studentům, tak i pedagogům, že se zapojili do ekonomické olympiády a samozřejmě těm z vás, kteří jste postoupili a kvalifikovali jste se do krajských kol, tak bych chtěl poblahopřát a popřát hodně úspěchů v dalších kolech. Vítěz soutěže o cenu České národní banky potom získává možnost navštívit Českou národní banku na jeden den, navštívit místa, která jsou veřejnosti běžně nedostupná a bude mít samozřejmě v rámci této návštěvy i možnost se setkat a diskutovat s guvernérem a s dalšími členy bankovní rady. Každý rok jsme pro vás připravili 5 aktuálních ekonomických témat a ty z těchto témat jsme potom veřejně vylosovali při zahájení prvního krajského kola, které se tradičně odehrávalo na Vysoké škole finanční a správní, která je taky jedním z partnerů ekonomické olympiády. A v rámci tohoto zahájení krajských kol jsme vylosovali jedno téma z 5. Zvolili jsme také pro letošní rok 5 témat, které jsou velmi aktuální, jsou velmi diskutovaná v rámci expertních skupin a pokud byste měli zájem, můžete se podívat na web České národní banky nebo na sociální sítě, kde k těmto tématům, ale i k jiným, vystupují experti České národní banky. Bohužel situace neumožňuje, aby jsme provedli losování veřejně právě na Vysoké škole finanční a správní. Přesto jsme se rozhodli, že i pro letošní rok vylosujeme z 5 témat jedno téma soutěžní. A protože transparentnost je jednou z hodnot centrální banky, tak jsme pro takové transparentní losování zvolili metodu, kdy do osudí jsme zvolili 5 témat a já postupně vylosuju všech 5 témat a to téma, které vylosuju jako poslední, tak to bude právě to téma soutěžní a ty ostatní jsou témata, se kterými vás seznámím a které byly mimochodem také ve hře ohledně letošní soutěže o cenu České národní banky. Dovolím si tedy vylosovat první téma, nesoutěžní téma a první nesoutěžní téma je, co nejlépe ochrání spotřebitele na finančním trhu. Jo. Teď si dovolím vylosovat druhé opět nesoutěžní téma a tímto nesoutěžním tématem je téma, jaká rizika vznikají v dlouhém období nízkých sazeb pro finanční stabilitu. Třetím tématem, opět nesoutěžním tématem, převažují přínosy nebo nástrahy nekonvenčních nástrojů měnové politiky. Předposlední nesoutěžní téma, kterým je, mají se centrální banky angažovat v ochraně klimatu? A teď už si dovolím vylosovat poslední téma, a to už je téma soutěžní. A tématem pro letošní ročník ceny České národní banky se stává téma stanou se digitální měny centrálních bank brzy alternativou hotovosti? Takže toto téma je, prosím vás, téma letošní soutěže o cenu České národní banky. Dovolte mi ještě letošní soutěži říct několik organizačních pokynů, tak v prvé řadě bych chtěl, abyste vaše příspěvky zaslali do České národní banky nejpozději do půlnoci 11.5. Prosím, své příspěvky posílejte ve formátu MP4 prostřednictvím některého z úložišť a posílejte nám to na adresu cena@
cnb.cz. Chtěl bych vaše příspěvky budou s vaším souhlasem zveřejněny jednak na webu České národní banky, jednak budou zveřejněny na sociálních sítích, a to z toho důvodu, aby mohla vaše příspěvky ocenit veřejnost. Vedle ocenění ze strany veřejnosti vaše příspěvky vyhodnotí expertní skupina ze strany České národní banky a hodnocení těchto dvou skupin potom určí vítěze letošní soutěže o cenu České národní banky. Cenu vyhlásíme při finále ekonomické olympiády. Finále ekonomické olympiády se uskuteční 9. června. My pevně věříme, že se uskuteční tradičně v prostorách Kongresového centra České národní banky. A při této příležitosti bychom vyhlásili i vítěze letošního ročníku o cenu České národní banky. Chtěl bych vám všem ještě jednou poděkovat za účast v ekonomické olympiádě. Chtěl bych vám popřát hodně úspěchů v dalších kolech a já se budu těšit na vaše příspěvky a budu se také těšit na možnost se s vámi potkat v České národní bance. Děkuji za vaši pozornost. Takže na závěr, prosím, ještě malá nápověda k letošnímu tématu soutěže o cenu České národní banky, kterým je: stanou se digitální měny centrálních bank brzy alternativou hotovosti? Chtěl bych vás jenom upozornit, aby jsme si nepletli digitální měnu centrálních bank s elektronickými penězmi, které používáme při bezhotovostních platebních transakcích, platbou kartami nebo platbou hodinkami, aby jsme si ani nepletli z nástrojů typu stablecoins, které nejsou paradoxně ani stable, ani coins, jedná se spíš o nějaké kryptoaktiva. A samozřejmě, aby jsme si to dnešní téma nepletli ani s kryptoměnami typu Bitcoin. Všichni asi znají můj názor na Bitcoin, který já osobně považuji za taková C-čka, protože jak Bitcoin, tak C-čka nemají podle mého názoru žádnou fundamentální hodnotu. Děkuji za pozornost a přeji hodně štěstí.